Dobrý den, vážení diváci, vítám vás u dalšího Expressu. Momentálně se nacházíme na železničním dni v Praze na Masarykově nádraží a s tím bude spojený i náš Express, který se bude z velké části točit kolem kolejových vozidel. Tak jdeme na to! Minulý rok České dráhy přišly přibližně o 5% svých výkonů. Konkrétní změny zatím nejsou známé, ale je jisté, že České dráhy se udrží na linkách R9 a R10. O linku R23 z Kolína do Ústí se v souboji utkají s Leo Expressem. Soutěžit se letos budou samozřejmě i poslední dýzlové rychlíky národního dopravce, tedy R14A z Pardubic do Liberce, R14B z Liberce do Ústí nad Labem a R27 z Olomouce přes Opavu do Ostravy. Ty chce Českým dráhám přebrat Arriva, která by na ně nejspíš vypravovala své limetky. Výsledek se dozvíme až někdy v říjnu. Stavba první části metra D mezi Pankrácí a Olbrachtovou začne o půl roku později, tedy přibližně na jaře 2021. DPP uvedl, že pandemie koronaviru prodloužila stavební řízení nebo lhůty pro výběrové řízení. Stavební řízení rovněž protáhlo velké množství připomínek. Pro zprovoznění metra stále platí termín konec roku 2028. V létě byly dokončeny 2 ze 4 geologických průzkumů a v jejich místech ještě proběhnou vrty do míst, kde budou umístěny obratové koleje. Zbylé 2 geologické průzkumy potrvají do leta příštího roku. V tomto úseku se navíc stále čeká na rozhodnutí ze strany UOHS. V úseku na Nové Dvory běží stavební řízení. Polský autobusový výrobce Solaris představí nový koncept 15-metrového tříosého autobusu na elektřinu. Poslední naftové 15-metrové autobusy přitom vyrobil v roce 2018, čímž následně vznikla na autobusovém trhu významná mezera a stížily se dodávky středně kapacitních vozidel do městské dopravy. Minulý rok to například Arriva řešila nákupem vozů Man City L, které byly tou dobou jedinými středně kapacitními městskými plně nízkopodlažními vozy na evropském trhu. Uvidíme, kdo jako první se v Česku odváží tyto elektrobusy vyzkoušet. DPMB podepsal smlouvu na nákup dalších 20 vyřazených tramvají T6 A5, které dojezdily v Praze. Počet tramvají tohoto typu v Brně se tak zdvojnásobí, zatímco v Praze zbývají poslední jednotky kusů, které dojezdí pravděpodobně do konce letošního roku. Modernizace stanice Opatov se blíží ke konci. Mimo nových především technologických věcí dostane i jednu kreativní. Nouzový výstup u centrálního parku bude pokreslen street artem. Momentálně můžou občané hlasovat pro jednu ze 4 variant na stránkách Praha 11, a to až do konce září. Na pražské magistrále vznikne vyhrazený jízdní pruh pro autobusy. Konkrétně od nájezdu z Turkovy ulice ke sjezdu na jižní spojku. Díky němu se zjednoduší průjezd linky 125 a autobusům jedoucích do garáže Kačerov. Vzhledem k tomu, že pravý jízdní pruh vzniká kousek před Turkovou uměle rozšířením dálnice, motoristé změnu nepocítí. V sobotu končí výluky mezi Kubánským náměstím a Kohinorem a na Malé Straně. Zároveň v sobotu začíná více než dvouměsíční výluka v úseku pražského povstání vozovna Pankrác. Linka 18 bude úbratěvě ukončena v zastávce Pražského povstání a vozy z vozovny Pankrác budou přesunuty mimo ostatních vozoven na nádraží Braník a jejich údržba bude probíhat právě opravované smyčce dvorce. Zastávka Pražského povstání se zcela promění, vznikne nová zastávka a bude založeno na pokračování na Pankrác. No a dnešní Express je u konce. Nyní nám nezbývá nic jiného, než si nasadit roušky a odejít ze dne železnice. Čus bus metrobus!